Všude kolem nás se mluví o zdravém životním stylu, co bychom měli jíst, co ne, že bychom se měli pořádně hýbat, sportovat, a to v jakékoliv podobě. A je to fakt, pravidelný pohyb, mezi který patří například i plavání, totiž posiluje naši imunitu a ta je pro tělo velmi, velmi důležitá. No a o plavání bude dnešní díl Kdo ví, odpoví. Tak vítejte. Šestkrát ano pro plavání. K plavání nepotřebujete žádnou drahou výbavu. Věk, váha ani kondice nehrají roli. Zapojíte komplexně celé tělo. Nezatěžujete zbytečně klouby. Plavání vám pomáhá zvýšit kapacitu plic a dá se jim i hubnout. Tak hurá do toho. V roce 1992 vznikla celostátní soutěž plavání měst, které se pravidelně účastní i město Bohumín. V kategorii do 50 000 obyvatel si už 10 let drží svá prvenství. Do soutěže se může přihlásit úplně každý, kdo umí plavat. Úkolem je za co nejrychlejší čas uplavat 100 metrů. V našem případě jsou to 4 bohumínské bazény. Jaký plavecký styl si k tomu zvolíte, je čistě jen na vás. Minulý rok se kvůli koronavirové pandemii Bohumín soutěže neúčastnil a tak nemohl obhájit svá prvenství. Letos se do akce, která se koná 1. říjnovou středu, tedy 6.10., přihlásil znovu. Obhájí Bohumín svá zlata? Soutěží se tady v akvacentru od 6 hodin ráno do 8 hodin do večera, a to v kategoriích nejrychlejší, nejmladší a nejstarší plavec. A jak už jsem říkala, do soutěže se může přihlásit úplně každý, kdo umí plavat a nemusí být bohumíňák. Jako bonus si vyplavete jeden volný vstup do akva. A až uplavete těch 100 metrů, tak si pak můžete odpočinout a hlavně vyhřát své tělo vedle ve wellness centru. Najdete tady jednu parní saunu, 4 finské sauny, 4 infra, z toho 2 infrasauny jsou úplně nové. Mimo jiné se nabízí výřivka, ledový bazén a knajpův chodník. No a když už jsme teda u toho bazénu a plavání, tak se vás zeptám, kolikrát Bohumín vyhrál v soutěži plavání měst. Schválně jsem zvědavá, jestli jste mě dnes dobře poslouchali. A hrajeme o vstupenky do kina, mimo jiné. Odpovědi posílejte e-mailem na tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 nebo je vhoďte do schránky u našeho studia. Nezapomeňte připsat své jméno, adresu a telefon. Bez nich vás ze soutěže vyřadíme a to by byla škoda. Pokud odpovíte správně a vylosujeme vás, výhra je vaše a na převzetí se domluvíme telefonicky. Aktuální soutěžní otázku najdete na webu ve videoarchivu naší televize. Dnes v Kdovíčku hrajeme o volné vstupy tady do akvacentra a na mě je, abych vylosovala jednoho z vás, který správně odpověděl na mou minulou soutěžní otázku, kdy jsem se vás ptala na to, ve které městské části Bohumína najdeme Antošovickou lávku. Správná odpověď je, jak jinak než v Pudlově, tak schválně, kdo si bude užívat bazén, tobogán, výhřivku, která je vedle mě. A bude to Jiřina Seberová z Bohumína. Paní Jiřince, moc gratuluji a věřím, že si akvacentra užije. A vám ostatním, kteří máte chuť si se mnou zasoutěžit, zopakuji dnešní soutěžní otázku. Ptám se vás, kolikrát město Bohumín vyhrálo v soutěži plavání měst? Vaše odpovědi mi posílejte do 17. října. Budu se moc těšit.